Všichni se zhluboka nadechněte a vydechněte. A nadechněte. Dýcháte stejně hluboce a stejně rychle jako lidé, kteří sedí vedle vás. A nejen to, dýcháte synchronně se všemi ostatními v kruhu. Teď nesmíte tento kruh porušit. Pevně se držte lidí vedle sebe. Opakuji, nesmíte kruh porušit. A Holly, teď vás požádám, abyste dovolila duchu Jane k nám přijít. Jen klid. Teď mu dovolíte, aby vystoupil na povrch a teď cítíte, že tu je. A všechny ostatní v místnosti žádám, ať se tomu otevřou. Myslete přitom na dobu, kdy jste se nemohli dočkat, až uvidíte třeba někoho, s kým jste se měli setkat, někoho, koho jste dlouho neviděli, někoho, do koho jste byli zamilovaní, nebo kdo vám opravdu hodně chybí. Jane, vítáme vás v této místnosti. Všech 13 lidí vás vítá. Všichni se teď soustřeďte s otevřenýma očima, nadechnout a pomalu vydechnout. Nadechnout a vydechnout. Jane, vítáme vás v této místnosti a přejeme si, abyste se tu cítila dobře. Holly, prosím, řekněte Jane, že je tady vítána. Můžete jí to říct? Jane, jste tady v místnosti vítána. To je správné. Jste tady v místnosti velice vřele vítána. Jane, přeju si, abyste svou přítomnost ohlásila tím, že pohnete pohárem. Holly, požádejte Jane, ať ohlásí svou přítomnost. Jane, ohlaste nám svou přítomnost tím, že pohnete pohárem. Buďte přítomna tady v místnosti, Jane, mezi námi. Jste tu vítána. A pohněte pohárem, Jane, abyste nám oznámila, že jste tu a cítíte se tu vítána. Tak se zaměříme na míček. Všichni se soustřeďte na míček. Jane, dovolte nám, ať ucítíme vaši přítomnost. Pohněte míčkem, abychom viděli, že jste tady. Požádejte Jane, ať nám oznámí svou přítomnost tím, že pohne míčkem. Jane, pohněte míčkem, abychom věděli, že jste tady. Správně. A my vítáme Jane v této místnosti. Dovolujeme jejímu duchu být tady s námi. Dobře. Zaměříme se na pohár. Neporušte kruh. Neporušte kruh. Míček se pohnul. Pane Bože. Neporušte kruh. Opakuji, neporušte kruh. Jane, budete s námi mluvit? Kolik je vám let? 6. Jane, co tady vidíš? Je tu spousta lidí. A co dělají? Zdá se, že si užívají. A kde jsi ty, Jane? Jo, jsem doma. A co se u vás doma děje? Jsou tu všichni, celá vesnice, všichni. Celá vesnice, všichni jsou tam. Je tam někdo, s kým si můžeš hrát? Někdo, koho znáš? Jo, mám tu spoustu kamarádek. Je tam také tvá nejlepší kamarádka? Jo. Kdo je to? Lucy. Lucy, no a my si teď přejeme, aby jsi šla s Lucy hrát. To, abychom si s tebou mohli popovídat, až budeš trochu starší, ano? Jo. Tak si běž hrát s Lucy. Abychom s tebou mohli mluvit, až budeš o něco starší. Musím si s tebou promluvit, až ti bude tak 15. Teď se k nám vraťte, Jane. V 15 letech. Jane, jste tam? Kolik je vám teď? 15. Dobře. Jane, přeju si, abyste se tu cítila vítána. Chcete si s námi chvilku popovídat? Ano. Položím vám pár otázek, pokud vám to nevadí, pár otázek týkajících se vás. Dobře. Jane, vy jste měla, nebo máte kočku? Ano? Jak se jmenuje? Prozraďte její jméno. Harry. Harry, dobře, děkuji vám. A všichni dýchejte, soustřeďte se, tohle musí být příjemné místo, kde se cítí vítána. Dobře. A Jane, jezdívala jste vlakem, vy jste jezdila vlakem za babičkou.
Protože se necítila dobře. Ano, bylo to tak. Povězte nám, kam jste za ní jezdila? Do Londýna. Do Londýna. Dobře. Čím se živí váš otec? Je stavitel. Stavitel? Ano. Výborně, děkuju vám. Tak, Jane, teď vás požádám, abyste nás opustila. Děkuji, že jste tu s námi byla a že jste si s námi povídala. Teď vás nechám odejít, ano? Dobře. Děkuji vám, Jane, teď můžete odejít. Odejděte, Jane. Zapálím svíčku. Pozor, neporušte kruh a já teď tady bez porušení kruhu zapálím svíčku. Neskončíme to? Není vám nic? Vydržte, vydržte. Rozsvítím. Pustíme sem zase filmový štáb. Může sem přijít štáb? Takhle vyděšená jsem v životě nebyla. Můžete sem s kamerou. Herkot. Cítil to ještě někdo jiný? Viděl ještě někdo, jak ten míček... Byl nad tebou. Byl přímo nad mou hlavou. Každého zvlášť se zeptám na to, co cítil, protože je to velmi důležité. Takže, holi, začneme třeba u vás. Vím, že se ve tmě něco hýbalo. Něco se přede mnou pohybovalo a vypadalo to, jako by se to odráželo od těchto dvou a vracelo se to ke mně. Položil jsem vám několik otázek, tedy položil jsem několik otázek Jane vaším prostřednictvím. Odkud si myslíte, že pocházely odpovědi, které jste mi dala? Nemám představu. Pamatujete si odpovědi, které jste mi dala? Fajn. Zmínila jste se o kočce jménem Harry. O cestě vlakem do Londýna. Přestože jsme měli pouze jedinou adresu a ta byla londýnská, ale já myslím, že když byla mladší, nebydlela v Londýně, bydlela někde jinde. Říkala jsem něco o vesnici. Jo, myslím, že to bylo někde v okolí Manchesteru, myslím, že tyhle podrobnosti známe. Ale její adresa, když byla starší, byla... Proč se usmíváte? Protože předtím, když jsme psali na tabulku, jsme všichni mluvili o tom, které město tam bude a já myslela na Manchester. Manchester. To je dost zvláštní, že? Vážně? A zmínila jste se, že její otec byl stavitel, ale je důležité se přesvědčit, že tyhle odpovědi s ničím nesouvisely, že vám nikdo předtím nic takového neříkal, nikdo vás na to nepřipravoval, neměla jste ani tušení, co řeknete. Já jsem jen... Všechno vycházelo, zní to je jasné. Vy, holi, znáte, jaké to bylo, být vedle ní a cítit to? Nebyl to její hlas, bylo to jako... Bylo to hrozně zvláštní a ona sebou komíhala a vlastně to ani nebyla ona a to mě vyděsilo ze všeho nejvíc. Vůbec to nebyla ona. Dobrá, Jess, máte obálku. Je to obálka Jane. Vysvětlíme to. Když ji otevřete, najdete tam pár věcí. Vytáhněte je, prosím. Vysvětlím, co jsme udělali. Požádali jsme dosud žijící přátele nebo příbuzné každého z těch studentů, aby napsali něco o tom, jaký to byl člověk, co si o něm pamatují. Jen pár slov. Tady je taky pro každého z vás kompakt disk, na kterém je kousek po domácku natočeného videa, která se nám podařilo získat. Ke každému studentovi jsme taky získali nějakou jeho osobní drobnost. V tomhle nám hodně pomohl bratr Jane. Holly, teď vás požádám, abyste to CDčko vložila do přehrávače. Stiskněte play, chvilku potrvá, než to začne. Můžete zatím otevřít ten dopis? Přečtěte ho prosím nahlas. Milý Derene,
Jane byla nesmírně citově založená a milující sestra a také byla chytrá. Mohl jsem s ní mluvit o čemkoliv. Její smrt byla tragédií, nesmírně mi chybí. Bohužel se jí nesplnil sen stát se kvalifikovanou zdravotní sestrou. Když ještě studovala, jezdívala vlakem do Londýna a starala se tam o nemocnou babičku. Když byla mladší, ráda se starala o všechny. Představovala si, že je její kočka Harry nemocná, aby o ní mohla pečovat. Náš otec byl, dokud neodešel do předčasného důchodu, stavitel a byl na ní nesmírně hrdý. Mark Dowie. Děkuji vám, Holly. Tak, to je všechno. Nic víc už dělat nebudeme. Děkuji, že jste do toho šli. Dalo nám to pořádně zabrat a doufám, že až na to budete vzpomínat, bude vám to připadat stále vzrušující. Pro mě to byl psychologický experiment. Připravil jsem všechno tak, aby rozložení fotografií a moje instrukce k jejich prohlížení většinu z vás dovedly k Jane. A věděl jsem, že tak zaseju semínko. A také jsem věděl, že seanci vytvoříte už vy sami. Ta dávná spiritistická tabulka je velmi zajímavý jev. Funguje na základě čehosi, čemu se říká idiomotorická sugestce. Samozřejmě vy sami pohybujete skleničkou, jen si toho nejste vědomi. Nahoře nás teď čeká nějaké občerstvení. Zajdeme tam, všechno ještě jednou probereme a já se přesvědčím, že vám skutečně nic není. Sally, byla jste skvělá, moc vám za to děkuju. A Holly, díky, že jste to tak zvládla. A než odejdete, chtěl bych vám ještě něco ukázat. Chvilku se tady zdržte, prosím. Ahoj. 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 Jak se máte? Pojďte k nám dovnitř, už jste dost vymrzlá, ne? Na pořadu spolupracovali Renata Jarošová, Václav Kvasnička, Iva Pekárková, Vladislav Beneš, Svatopluk Šuler, Petr Gelnár, David Vejraška, Jaroslav Kaňkovský, Lucie Kožinová, Jana Postlerová, Stanislava Jachnická, Renata Wolfová, Martin Kostelník, Ladislav Krýsil, Hana Somolová, Ivan Baňous, Zuzana Trimlová a Jitka Vacková. Česká televize 2006.